Vítám vás na 13. ročníku veletrhu Eduka MyJob v Liberci v Home Credit Aréně. Naše škola zde má stánek, a tak se na něj pojďme společně podívat. V brožuře se můžou případní zájemci o studium na naší škole dozvědět, jaké škola nabízí obory, kdy se konají dny otevřených dveří, a popřípadě, jaké projekty škola nabízí, když se na školu dostanou, jako například Erasmus nebo firmičky. Tak já si myslím, že letošní Eduka měla rozhodně úspěch mezi novými uchazeči, hlavně teda z oboru technického lica a programování, protože jsme tu měli ukázky jejich prací, například 3D tiskárnu nebo také aplikace, které vytvořil obor technického lica. Příští rok si myslím, že budeme mít spoustu nových skvělých studentů, a myslím si, že letošní Eduka se rozhodně vydařila.